Tak, pánové domluvají, mají výrobní poradu, trošku kávičky a už to vypukne. Tak, a už mi leze na střechu loupat perníček. Tak, už to začalo. Už to začalo. A bude celá vesnice z hůru. Jedna letěla vedle, tak hned naše pomocnice uklíze. Tak, ahoj, lidé dobří. Máme neděli, druhý den naší střešní rekonstrukce a tahle půlka do ulice už je zafoliovaná. No a dneska se pokračuje na téhle vnitřní polovině. Na té střižce u přístavku schovaný, na ty už nevidím. Tak se na to podívejte, jakou armádu mužských já na té střeše mám. Tady ten jeden nejde zabrat, se mi tam nevejde. No, dívejte na to. Lavina, hodej, chcete něco? Kafe, čaj, pivo, něco? Tak kluci už to mají skoro zafoliovaný. Kluci šikovní, makaj jak barevný. Mami! Kluci šikovní, už jenom pár centimetrů. Tam máte vodáry i klobouček. I klobouček, kde já ho nevidím? No to je to, co Jana dělá. Aha, to je to, co dělá. Tak už jsou v obě strany pod folií, super. Tady z ulice už máme víc jak polovinu ty střechy. Tady jezdí auta, když já potřebuju točit, takhle přiblížím. Tak. Tady ještě chybí a tohle celý, ani se mi to sem nevejde, už je hotový. Tady už máme nanošeno, já to přiblížím, připraveno na další pokládání a tady tohle už máme položený. Tady to vykousnutý, tam je změna sklonu, tam se to musí ještě vymazlit. Tak, už je to skoro celý hotový.
kluci jeli. Makali. No už. Už konec flaškování, zase pokračování příště. No. A z téhle strany ze dvorečka už to máme taky až takhle. Takhle ho to je. Jen to dodělat. Připraven, tady je Jirka, tady taky. Kohout. Takhle. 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 A je připravený, počkej, to musí být obrácený. Koukejte se lidi, jak jim to tam spolu sluší. Klukům šikovným. No, už je tam půl hřebeňáčů nandanejch. Já si to takhle přiblížím, abyste všichni viděli. Víte, co říkal? A ty jdi pryč. Povídám, mě práce nevadí, já si k ní klidně i lehnu. Ten metr máš? Máš. Ještě to tam tlač. Tak a teď tu hlavní s vodovou rouru. Nasadit a aby držela. Chceš to tam ze spodu nějak to, ne? Ne, můj šikulnek. Či já ti to tam aspoň přidržím takhle. Mám ty tačo směrem na hodu, jakoby. Ještě. Mě zatáč. Ještě. To je ten pogumovaný ten, ne? Puzink jako. Už rovno na tím, že akorát ty šrábance mám opravdu. Aby ale reznou nemělo, ne, potvora. Určitě ne. To 100%. Tak, poklepat. Máme hotovo. Svod vody do kanálku.